Takže dobrý den, já vás vítám u dalšího vlogu. Tentokrát bych chtěl poděkovat jednomu youtuberovi. Jmenuje se Jirka Král, samozřejmě má moc super videa, jeho tvorba se mi moc líbí. Jirko, jen tak dál, prostě tak má super videa, hodně mě bavíš. Já si myslím, že bavíš a i ostatní youtubery, prostě bavíš. Tak seš super. Jen tak dál, hlavně ať nabereš hodně odběratelů, protože já ti moc fandím a fakt jsi super a prostě tohle Jirko patří tobě tenhle dík a prostě já nevím, jak bych tomu řekl, ale ty jsi fakt nejlepší. Ty jsi snad druhý nejlepší druhý z YouTube, ty to máš dobře udělaný, a i ty hry, které prostě natáčíš, tak seš super, akvabandit.